Číslo 17. Politická strana Moravané. My Moravané jsme stále tím národem, který nese pečeť vyspělé kultury, vzdělanosti, pracovitosti a tvůrčí síly. Ale také pečeť schopnosti být svorníkem vzájemného zblížení mezi ostatními národy, branou porozumění potřebného všem. Slova Františka Vaňáka, olomouckého arcibiskupa z roku 1990. Volbou strany Moravané, volbou čísla 17, nám pomůžete prosadit zavedení etické výchovy do škol, posilující výchovné působení rodiny a rozšiřující povědomí o vlastní národní a kulturní identitě. Díky vašemu hlasu prosadíme zákonné uznání moravské národnosti pro statisíce Moravanů, kteří se k ní hlásí. Moravané, hlas domova.